Krásný den, perfektáci. Zdraví vás Míša, lektorka angličtiny z jazykovky Perfect Word. Moc vás vítám u dnešního videotypu, ve kterém se podíváme na anglické slovíčko so a co všechno toto slovo vlastně umí, jaké jsou jeho významy, jaké jsou jeho funkce. Tak, první z významů slova so se používá pro zdůraznění v angličtině emphasis. Pojďme se podívat na příkladové věty, jak slovo so v tomto významu použít. Můžeme říci, you are so lucky, což znamená, ty máš opravdu štěstí, nebo ty máš ale štěstí. Druhá věta, he was so tired that he fell asleep immediately. Byl tak unavený, že okamžitě usnul. Slovo so v tomto významu, kde ho používáme pro zdůrazněvení, se nám pojí s přídavnými jmény, například lucky nebo tired. Také bychom mohli spojit s příslovcem, například so fast, tak rychle, nebo so well, tak dobře. So se dá přeložit jako tak, nebo také můžeme někdy v nějakém kontextu přeložit jako velmi, podle toho, jak potřebujeme. Je to prostě zdůrazňovací slovo. Další využití slovíčka so je, když chceme odkázat na něco. V angličtině ten odkaz bychom mohli přeložit jako reference. Například někdo říká nebo ptá se, is your brother coming too? Přijde také tvůj bratr? A někdo odpoví, I think so. Myslím, že ano. V této větě to slovo so se nám vztahuje na tu předchozí větu, abychom se nemuseli opakovat, abychom nemuseli říci I think my brother is coming too, tak místo té první věty použijeme to slovíčko so jako takové zástupné slovo. Pojďme se podívat na další příklad. When my colleagues ask me to help them, I always do so. Když mě mý kolegové požádají, abych jim pomohla, vždy tak udělám. Zde opět to so je zástupné a vztahuje se nám na to, co bylo řečeno předtím. Zde v této konkrétní větě nám zastupuje to spojení help them, abych jim pomohla. Takže opět nemusíme opakovat I always help them, protože to bylo řečeno předtím, ale můžeme použít to zástupné so, I always do so. Zde ho pojíme ještě se slovíčkem do dělat, že vždycky udělám vlastně to, co bylo řečeno v té části předtím. A poslední věta. They did it because their parents said so. Udělali to, protože to jejich rodiče řekli. Opět so nám zastupuje to, co bylo řečeno dříve. Zde věta je vytržena z kontextu, takže například rodiče řekli dětem, aby doma poklidili a oni to udělali, protože jim to rodiče řekli a to so se nám vztahuje zase na nějakou tu informaci, která byla řečena předtím. Tak pojďme se podívat na další využití slova so, které můžeme použít, když chceme s někým souhlasit. Pro vyjádření souhlasu v angličtině tedy agreement. Například jedna osoba říká, I'm very happy about the result. Mám opravdu radost z toho výsledku. A druhá osoba přitakává, so am I, já také. Nebo I prefer chicken meat, preferuji kuřecí maso. So do I, já také. So zde tady používáme, když chceme vyjádřit, že souhlasíme s nějakým pozitivním výrokem. Na to musíme dát pozor. So se používá pouze pro kladné věty, když chceme s něčím souhlasit, že my také něco máme rádi, něco děláme a tak dál. V těch krátkých větách, které vyjadřují ten souhlas, si můžete všimnout ještě jedné zajímavé věci. Co se týče slovosledu, tak potom so nenásleduje prvně podmět, ale sloveso. A sloveso používáme vždy pomocné na základě té první výchozí věty. Tedy v první větě bylo sloveso být, použijeme ho i v tom souhlasu. V té druhé situaci jsme měli sloveso prefer v přítomném čase, takže v tom souhlasu použijeme pomocné sloveso pro přítomný čas, což je to do.
Tak, podíváme se na další využití slovíčka so, které se dá použít jako spojka, neboli conjunction. It's getting late, so we will go home. Už se připozdívá, nebo už je pozdější hodina, tak půjdeme domů. Nebo we've been walking all day, so I'm really tired. Chodíme, nebo chodili jsme celý den, takže jsem opravdu unavená. So se zde tedy používá jako spojka, spojuje dvě věty a můžeme ji překládat jako tak nebo takže. Je to něco podobného jako proto. A můžete si všimnout, že většinou se předtím so píše čárka, ale když ji tam nedáte, tak se nic moc velkého nestane. Ale velmi často můžete narazit, že to so je po čárce. A jak jsem již říkala, spojuje nám tedy dvě celé věty. Tak, so má ještě jeden význam, takové, můžeme říci, vycpávkové slovo, filler, které bychom nemuseli používat. Je to velmi typické pro tu mluvenou angličtinu. Pojďme se podívat na příklady. So, we decided to go on holiday in June this year. Tak, rozhodli jsme se jet na dovolenou v červnu tento rok. So, when do you need to set off? Tak kdy potřebujete vyrazit? Zde tedy so používáme na začátku, předtím, než začneme říkat nějakou větu nebo nějakou otázku. Můžeme to přeložit do češtiny také jako slovo tak. A je to takové to tak, to úvodní, které říkáte právě předtím, než začnete mluvit, abyste získali ještě třeba vteřinu na rozmyšlenou nebo něco takového. Můžeme také vidět v těch větách, že to jsou, když píšeme, tak se odděluje od zbytku té věty zase čárkou. Tak pojďme si to tady shrnout, v jakých situacích můžeme všude použít slovíčko jsou. První byla pro zdůraznění, emphasis. To bylo to tak ve spojení s přídavnými jmény nebo příslovci. Druhá byla zástupné slovíčko so, které odkazuje na něco, co bylo řečeno dříve, čili reference. A třetí situace byla pro vyjádření souhlasu, agreement. A čtvrtá jako spojka, conjunction, ve významu takže nebo tak. A pátá jako filler, nějaké vycpávkové slovo, opět ve překladu tak, které používáme na začátku věty, než začneme říkat nějakou naší myšlenku. To je pro dnešek vše. Já doufám, že je to takto ohledně slovíčka jsou jasné. Kdyby byl jakýkoliv dotaz, tak se samozřejmě neváhejte ptát v komentářích. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a také odběr našemu kanálu, pokud ještě neodebíráte, aby vám neuniklo žádné z našich dalších videí. Já vám moc děkuji za pozornost a budu se těšit u některého z dalších videí.